Tak jo, zdravím vás u druhého dílu ze hry Wolfenstein 3D. Já si rovnou savenu hru. A to je kvůli tomu věc. Mám dát jo. Jdeme tomu třeba ne, já nevím, jak se to teď ukládá, to je jedno. No. A vrháme se zpátky do Wolfensteina s tím, že musel jsem teda projít pár levelama, protože jsem to neměl uložený a jsem celkem rád. Protože jsme narazili na hodně secretů, teďka tam dostanete nějaký sestřih. Teda nějaký sestříhal, tak vás vítám zpátky. A s tím, že jsme opět v našem oblíbeném... devátém patře. A jak jste si mohli všimnout, mám minigun. S tím, že zjistil jsem, že teda jeden secret by měl být tady. Já jsem se naučil furt jenom držet meze. Tak. Můžeme se vrhnout na našeho lidera. S tím, že teda vím, jak na něho, ale... dejte mi chvilku. Já vlastně si to můžu vzít tak jako tak. Měl by tam být tak jako tak zpět ta zbraň, takže... ničeho nebojím, mám 6 životů, takže... vím, že to je někde tady vlastně. Tady u toho. Takže to je. Je to už jedna otevře. Každý se může zmílit, takže... náboje s tím, že už chápu, proč jsou tady ty lékárničky, že se když tak můžu potom i stáhnout. Dehealovat se jít znovu. Takže se opět nabereme náboje, tady ty si necháme jako zálohu. Jdeme na ní znova. Tím, že bychom to teda měli dát. Kde je? Tady secret. No ale, život navíc, no tak se nám vrátí. Co tady máte? No, co vrátil? Tak máme ho. Yeah! Máme dokončeno. Si
skry 19%. Našli jsme tady Radvánu. You win. You run on the castle and hockey mark on the underground. To informuji. To asi číst nebudu, prostě, takže ho tady informuji, že jsme prostě dokončili první tur. Davca jmenu tu hejděl, tak díl Davca 2, už nemůžu dát dvojku. A takhle, Davca druhý díl, tak ne 22, to nebudu dělat tolik díl, tak druhý díl teda Wolfíkem skórem. Tak a tím pádem bychom se mohli vrhnout na druhou kapitolu Operation Eisenfaust. Teď bylo Escape from Wolfenstein, teď si dáme Operation nevím, Break Me On, zkusíme jako to. Je to nedáme. Tak, unikli jsme a jsme zpátky někde. Fuj, co tady je. Jsme tady projet pár zdíl, který se třeba nenarazíme na nějaký secret. Tady hnedka se startu. Vypadá to na to teda rapidně hnusný, máme venku teda nějakou noc. Ale teď vypadalo zvlášť. To vždycky jako projíždíme. Stranete děvte. Ale nic, ty secrety můžu zakrát. No tady teda nic není. Secret. Asi ne, jdeme. Tady rovnou zase opět uložíme, abychom když tak věděli. Tak, máme uloženo. Ajajaj. Asi to teda pokud nevadí, vrátím na ten safe. Počkat, co? Jsme zpátky po menším problému teda. A to je ten, že mi to teda chtělo načíst, nebo jak to mám říct.
Tak víme, že teda Secret není přímo tady, ale... Tady máme Pokémona. S tím, že se teda saveneme. Takže sem si to dáme jako davca druhý díl. Tak. Nemáme problémy s tím, se nám tady nic neuložilo. Teď jsme dostali samopal, jo, to je nepotřeba. Tady máme jiný kalibr na ty hnusáky. Já to tady radši vždycky všechno provedu. Dobře, tak tyhle jsou teda silný, blázen. Schválně zkusíme, jo, jenom lidi. Jestli se dostaneme na můj safe. Floor a máme miniganu, tak správně. Což můžu říct, že hra uložila perfektně. Ale co teda sadit? Co se musí nechat? Zkusme tentokrát pravidlo levé ruky. Tentokrát mě nikdo zešel. A tady ještě jeden pohár, ne? Zkusíme a zvuky. Co jsem říkal, zkusíme Secret. A kdyby něco máme tady na náboje a vybavení. Pravidlo levé. Tady ještě někdo? Další náboje. Děkuju. Tak, tady je to teda všechno. No, byl tady. Tak, to máme vyprázdněnou tady tu místnost, ale můžeme zkusit. Se nám přece jenom hodí, tak ty budeme chodit teda doleva. Nějaký Secret už tady. Máme teda jenom ty, takový dva, můžeme zkusit. Tady jsou ty barely. Tady naprosto nic. Skvělý budu zkoušet. Takže když to padne za to odporné zvuky. Zkouším najít nějaký ten Secret. Tak tady teda nic. Tady už asi těžko nic. Thank you.
Fů, tak tohle bylo těsný, ale dali jsme správně. Takže tady už nás teda nic nečeká a můžeme jít do dalšího patra. Já se tady teda dovolím. Noci této výborné věci, dobiju si náboje a jdem dál. Kill, 12% skryty na 50. Super. První patro dokončeno. Tak, rovnou si to vždycky asi savneme. Schválně. Jo, takhle. Fail. Dobrý. Tak, zkusíme opět věc. To jsou secrety. Takže máme tady náboje. Potřebujeme tady něco. Jsou opět další náboje, nějaký secret tady? Ne, nebude. Už tady je tohle. A wow. Někdo vzádu tam někdo střílel. Zkusíme tady. Náboje, hodí se jakkoliv a kdekoliv. Sám takový secret. Ale můžeme to zkoušet. Musíme tady jít podél zdi. Tady nic. Aha. Jo. Čiže já jsem si to uložil. Víme aspoň, že tady máme nějaký secret. Tak. Končil bych dneska druhé, třetí patro. A dneska bych to s tím i ukončil. Jsi teda pěkně levej. Wow. Byla instakarma. To byla instakarma. To byla určitě instakarma.
tentokrát byl někde jinde. Dobře, takže musíme počítat s tím, že on se teda nachází v jiných místech. A já nechci jen tak jako přijít do miniganu, ale omlouvám se fakt jako všem. Se daří, tak se daří, už bychom dávno končili, ale já s vámi chci dojet všechny ty levely, takže proto to pojedu safe asi po safe. Tak tohle se nepovedlo. Jo, tohle se nepovedlo. Mně dávají strašný damage, já tam asi chodit nebudu moc. Asi moc chodit teda nebudu. Tam je to teda nějak příliš silný. Vlastně žádný secret nebyl. Proč to zase nemám v tom loadu? Tak. No. Takže tam teda chodit nebudem. To je moc riskantní, jsem slyšel. Náboje máme, to není. Pokračuje dále jako normální level, no spíš tady to je normální level. Akorát, že jdete části přes secret. Tak, op, pro druhej. Nazdar. Je super vidět, staré známe tady. Tentokrát budeme asi tudy, je to úplně, vlastně úplně jedno. Zkusíme tady třeba nějaký sekretní. Dobře, tak jdeme tudy. Levé komory. Myslím, že já bych směl... Já ho slyšel. Potřebuji klíč, nemám málo hapek. Fuj, to bylo těsný. Nazdar. To je ten, co nás předtím vyřídil. Snížil ten, takže... Absolutně žádný secret. Hlavní.
Tady u něho může být. Červený když můžeme jít do cíle. Ale můžeme se kouknout po nějakém tom secretu. Nemá tady žádný secret. Tohle to bylo false, ale má. Úplně jedno jsem slyšel, ale... Fuj. Musíme to tady projít, kvůli secretu. A tady už teda nic nebude. Jde to. Z 5% HP. To je spíš sebevražda. Nice. Tady jdeme projet. Tady jsem slyšel dokonce už i dveře se pohybovat. Pouze 4 náboje. To je hodně špatný. Nějaký
Tady to je hodně velká sebevražda už. Hlavně my nemáme že skoro žádný náboj a já jsem teď udělal chybu, že já jsem si vlastně nevzal to. Já jsem si to tady vlastně neuložil. Jo, tady bych to asi opět utrhl, zatrhl s tím, že já jsem opět dojdu v tom saveu. Jo, s tím, že já jsem zase dojdu v tom saveu, takže pokud se vám dnešní video z Wolfíka líbilo, dejte like a těšte se na třetí díl, myslím si, že je tady dost toho, co objevovat a čeká nás ještě třeba dost kapitoly, se koukneme, máme teprve druhou, čeká nás třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Každé má 9 pater, takže dejme tomu, že teď jsme na druhém, teda na třetím, takže ještě 6. A dejme tomu dalších ještě 36 pater, no, takže co okolo 42 pater nás ještě čeká, no, prostě tak nějak okolo těch 40 pater. No nic, to by bylo všechno, mějte se a čus.